Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, ve kterém se pokusíme zvýšit naši maximální rychlost naší postavičky do co vůbec nejvíc možného prostě maxima. A proto dneska si tady vytvoříme tato hýra ze Super Dark Hero Boogie Bomb hýra. Si vytvoříme, jak se jmenuje, Speed? Ne, Speed se nemenuje. Flash! Flashe! A já mám pocit, že Flash je červený. Nevím, jestli takhle úplně červený, ale mám pocit, že je takovej. Ty vole, jak vypadá Flash. Jo, on je fakt celý červený. A něco zlatýho doprostřed mu dáme. Jo, tak jo, tak počkej, takhle. Třeba vykřičník. Yes, kámo. Protože budem rychlejší než kámo Lamborghini Tonyho Starka. Jo? A teď si říkáte, ale Alkane, kámo, jak jako to chceš docílit tím, že si změníš takhle skin na superhera, to nebude takhle rychlý jako. Dámy a pánové, ve hře máme chili papričky, potom ve hře máme spicy rybu. Doufám, že to je spicy ryba. Jenom je to prostě ta ryba, která vás zrychlí. A potom tam máme Wolverinový drápy. Nevím, jestli tohle jde všechno nakombinovat. Každopádně včera, nebo nevím ani v jakém videu, jsem zkoušel nakombinovat papričku a Wolverinový drápy a fakt to fungovalo. A pak jsem si řekl, kámo, je tam ještě ryba. Co když to půjde i nakombinovat s rybou? Wow! Pokud se vám tenhle content líbí, budu moc rád, když si můj kód Alkan podtržítko napíšete do item shopu a jdem na videjko. Tak jo, hele, přátelé, já jsem se teď uvědomoval, kam vlastně budeme padat. A když tak na sebe koukám, tak jsem nevybral úplně nejchytřejší místo. Nejlepší místo, podle mě, teď budeme tam lendit každou hru, bude, když budeme padat do fortely, protože ve fortele se nacházejí ty boxíky s ovocem a zeleninou, který my rozhodně potřebujeme, kvůli tý chili papričce. Zároveň to je blízko k Wolverinovi, který se může nacházet tady ve slurpy. A ryby, ty se nacházejí úplně všude, takže já si myslím, že rybu nebude jako nějak extra velký problém. Takže pojďme si skočit tady do toho riftu a doufám, že zabijem Wolverina. Nebo zabijem toho týpka, který zabil toho Wolverina. Protože náš Flash potřebuje svou rychlost. Já mám pocit, že Flashe jsem nikdy neviděl, já se ani nepamatuju, takže já si jako nečekejte, že třeba řeknu jeho hlášku, jo? Takže jsem, nebo můžete třeba jako, jo, řeknu, jsem rychlejší než světlo. Woo! Říká to? Doufám, že jo. Okay, tady nahoře, jo jo, tady nahoře, i tady dole pod tím jsou ty bedničky. Já to vím, přátelé, protože tohle možná bude moje tryhard lokace. Celkem se mi to tady líbí, z toho důvodu, že o fortele už jako moc lidí neví. V podstatě skoro sem nikdo nechodí, což je pro mě dobrý, protože já na landingu prostě fightit nechci, já to nemám rád. Ale žádná chili paprička nám nevypadla, to je bad. Tak počkej, ještě tady to možná bude. Na lednici mám pocit, že tady to je, jasný, kámo, dobrý pocit mám, no jasně, ho, let's go. Jednu třetinu máme, přátelé, jednu třetinu máme, ještě potřebujeme najít spicy rybu, to si myslím, že nebude nějak velký problém. Největší problém podle mě bude ten Wolverine. Možná by se měli chodit prvně pro Wolverina, protože už jsou to tak 4 dny, co ho přidali, tak možná už ho lidi budou mít a nebude to tak přetlakový, jako to bejvávalo. Pojď, spicy. Spicy rybičku, prosím. Sakra. Kamo, doufám, že nebudu muset mít ten vylepšený prut. Ne, nebudu muset. Kámo, žlutá slurpfiška? To vidím poprvé. Schválíme dolů do komentářů. Napište, jakou nejdivnější rybu jste chytli vy. Já jsem včera chytil růžovou medúzu, kámo. To bylo docela hustý. Yes, to je naše ryba, lidi. Oh, zlatá sniperka. Jo, je to spicy fish, říkal jsem to správně. OK, OK, a teď to nejhorší, nejtěžší, co bude asi na získání, jsou Wolverinový drápy, lidi. Předpokládám ale, že... Kam ono, že jenom 19 lidí, teprve teď došla první zóna. Předpokládám ale, že ten člověk, který zabil Wolverina, nebude nějak moc daleko, doufám. Yes, další spicy. Yes, hurá. Máme dvě spicy. Flashy, utíkej o 106. Jsem rychlejší než světlo. Doufám, že to říká, kámo. Flash je rychlejší než světlo, ne? Nebo budeme ten, jak se jmenuje? Oh shit, here we go again. Já furt jenom běžel, já jsem ten film neviděl taky, kámo. Já nekoukám vůbec na filmy, do h***u. Furt jenom běžel a není to z Marvelu. Yes, to je to, co my potřebujeme, kámo. OK. Kamo, já to chci zkusit, ale nemůžu kvůli němu. Já ho musím zabít.
Au, ok, hele. Paprička? No, jsme docela rychlí. S tímhle jsme ještě rychlejší. Počkej. Paprička takhle. Ryba. Wow, kámo, ono to jde. Holy, wow. Kámo, ono se to... Trefně, snaž se. No, pojď, tref se, kamaráde, pojď. Turun. Turun. Kurňa. Kamo, my nemáme ale shieldy. Kamo, ale funguje to. Rychle se vyhýluj, bráško. Jsme nejrychlejší a my jsem to povedlo, nám se to povedlo hned první hru, to jsem teda nečekal, že se nám to povede. Let's go, hele, rychle. Paprika, tohle a jedem. Podívejte se, jak jsme rychlí. Kámo, ten týpek nás nemohl zabohat trefit. To je hustý, že se to dá kombinovat, kámo. Kámo, mě by zajímalo, jak normálně rychlí jsme proti autu. Kolik kilometrů za hodinu běžíme. Dobrý den. My jsme mega rychlí, to, ten týpek první nás nemohl trefit. Ona je furt nahoře, ne? Je. Yeah. LOL, tady ještě někdo byl. Pokud se vám tady to video líbilo, budu moc rád, když vidíte like, protože vyhráli jsme to na první pokus. Já jsem se strašně bál, že to budeme dělat dlouho, že to bude třeba challenge na hodinu 9, protože přece jenom Wolverinový drápy nemáte úplně každou hru, spoustu lidí je nechá v zóně. Hned poprvé se nám to povedlo, dvakrát jsme byli totálně přibůstěný a ty protihráči nás se mohli trefit. Takže pokud se vám líbilo, hoďte like, odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka a já vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem. Loučím se s váma, mějte se krásně. Čau.